Již po čtvrté nacvičili strakonští krasobruslaři vánoční lední show, tentokrát na téma Cesta kolem světa. Uskutečnila se v čase adventním 8. prosince na zimním stadionu ve Strakonicích. Diváci se na strakonickém zimním stadionu vydali s malými i velkými krasobruslaři na více než hodinovou cestu do nejrůznějších států a světadílů. Připravit takovou lední show jistě nebylo jednoduché, zvláště když na ní mnoho času nezbývá. Nacvičovali jsme ji poměrně krátkou dobu na to, jak náročné to je. Nacvičovali jsme ji měsíc s tím, že poslední 14 dní velice intenzivně. Děti podle trenérů ale vánoční vystoupení připravují s chutí. Je to zkrátka něco jiného než každodenní tréninkový drill, ať již v takzvané suché přípravě nebo v baletu. Krasobruslení je velmi náročný sport a show pro děti znamená určité odlehčení a svým způsobem relaxaci. Tak každá ta show vlastně měla úplně jiný téma. Letos to paní trenérka zvolila jako cestu kolem světa a určitě dětičky se na to moc těšily. Paní trenérka s tím měla určitě spoustu práce, ale myslím, že se jim to vydařilo. Krasobruslařský oddíl ve Strakonicích vznikl v roce 2009 a v současné době má 21 děvčat ve věku od 4 do 12 let. V oddíle mají 15 závodnic, zbytek jsou menší děti, které se na svou závodní kariéru teprve připravují. Máme tady pár holčiček, který se účastní té nejvyšší soutěže, což je Český pohár a momentálně bojujeme o nominace na mistrovství světa, zatím se nám to daří, nechci to zakřiknout. Máme dobře našlápnuto, tak snad se to povede. Mezi závodnicemi je také 9letá Aneta Cvetlerová, která začala s bruslením ve svých 4 letech, což je ideální začátek v tomto sportu. V Bčku jsem vyhrávala, ale teď, když jezdím na ty velké závody, tak jsem kolem 15. Prostě 15. bývám.